Máte sny? A kdy si je hodláte splnit? My si je plníme průběžně. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Ukážeme vám, že není důvod se bát ani Kolumbie. Právě naopak. Splnil jsem si tam dětský sen. A já jsem se ve městě Pablika Escobara šáhnul na bouchačku. Zveme vás na travel show Me gusta Colombia.